V Česku se znovu otevřela diskuze, kdy máme vstoupit do eurozóny. Svůj termín má ČNB, prezident nebo ministr Babiš. Co si o vstupu do eurozóny myslí Patrik Nacher, provozovatel portálu bankovnipoplatky.com? Ahoj. Ahoj. No, já si o tom myslím asi tak, že kdo si počká, ten se dočká. Jinými slovy, podle mě nás nic netlačí k tomu, abychom vstupovali do té eurozóny. Nikdo nás podle mě k tomu nenutí a je to opravdu na nás, abychom si vybrali ten čas a místo, jak se říká. Teďka jedna otázka je, jestli vstupovat do eurozóny, do něčeho, co se ukazuje, že nefunguje tak, jak se původně myslelo, jako nějaký ekonomický projekt, ale spíše je to politický projekt. To je jedna rovina. A druhá rovina je, kdy tam vstupovat a jaký by měl být kurz, aby to potom neodnesli čeští střadatelé.